Po dobití vazala teda půjdeme na Kuš, konečně. To je v plánu už od začátku a... To dobití Dudeka, něco, co tam, jak se to jmenovalo, to mělo přijít daleko dřív, asi... nevím, myslel jsem, že teda integrace nějaká toho národa jakoby do naší země bude rychlejší, ale to trvá takových desítek let, že to je absolutně zbytečná, nemyslitelná věc. Prostě, proč to budete dělat, když je můžete dobít, že jo? To je taky nedomyšlený. A přemýšlím, jestli něco nenaobchodujeme zde. Populace, ekonomie, tak... Já chci koukat na přebytek v hlavním městě, v hlavní provincii. Civilizaci ne. Freemany ne. Citizen happiness, to ani nemůžu stejně, takže to je jedno. To ne. Oratory ne. A to je všechno, jo. Co dělá Ember? Okej. Okay. A nazdar Azraeli. Jo, lodi na druhém moři, vidíš to. Nebyl Apophis někde na kalbě? Apophis svědomitě dokoukává záznamy. Output občanů. Já chci output spíš... Koho chci spíš output? Commerce income, to je pět... To je málo. Slave happiness, Tribesman output. Je tady něco, co dává slave output? Citizen output? Tribesman output? To dává vojenský věci, tohle to určitě jenom. Všechno, ano. Já jsem tady neviděl nikde, že by tady byl slave output. Citizen happiness, freeman output. OK, takže máme 3 ze 4 už jsme našli. 3 ze 4 jsme našli. Slave move. A tady není slave output. Z čete mohu přednést svoji novou básničku. Můžeš to zkusit. takže ta hodíme slave happiness. Co to je, olivy? No to je otázka. Počkej. Ale my máme surplus, jo, my si musíme stejně říct podle toho, co máme do prkínka. Datle, kovy a ty barviva, co to je, citizen output, national commerce, ok, a kovy. Citizen promotion cost. Jak promotion citizen? Teď citizeni už nejdou promotovat, ne? Co? Tak, jo, my nemáme ještě neprovdanou tady naši panovnici, což je docela blbý, když jí umřel vlastně manžel. A my dětí máme hodně. Ale ono by to asi možná chtělo. Ono je super populární, je taky loajální vůči sobě, to je fajn. Kolik je? 56, na starý kolena jí tady provdáme s někým. Někdo, kdo nám není loajální, aby nám byl loajální, funguje to tak? Asi ne. Trofeus, Magas Magit. Hele, to je wow. Poet. 60 na zdraví, za chvilku zemře. Cold. to úplně nevím tady jako co ovlivňuje nebo k čemu je to dobrý je provdat, kromě toho, že protože vy tady úplně nemůžete dělat nějaký extra čachry s těma rodinama nebo něco, tak jakoby jaký to má přímý vliv nebo přímý nějaký efekt na ty vztahy tady. Zkusíme, hele, tak to zkusíme. Tady zkusíme
tohodle Alexandrida se 44. Počkej, má někdo ještě přesí, někdo se oženit s námi? Hele, oženit. Ha! OK, tak ti to Filonit. 80 loyalty, no tak to zrovna nevyzkoušíme. Je to ještě někdo, kdo by se chtěl? A ještě by bylo taky zajímavý, by mě zajímalo, jako podle čeho se určuje to, podle čeho se to řadí. Protože podle men to není, podle loyalty to není, podle tady těch statistik to není, podle peněz to není. Ale jestli to můžete se řadit podle čeho, ale co je ten úvod, ten počátek. Co dělá Grain? Růst populace, což asi úplně nepotřebujeme. Zrovna někde v té hlavní provincii určitě ne. Teda dělá růst, nevím, jestli dělá jako přebytek v kapitolu. Počkej, tak jo, hele, vezmeme tohle prvního asi, to je jedno. To zkusíme stejně za chvilku, oba zemřou. Takže jo, select má 41 loyalty, jo, ok. Jo, a oni se vzali, dobře. 41,7. Tak na loyalitu to nemá absolutně žádný vliv. To je ano nebo ne? To je... Nazdaruši, vítej. Na to jsem se to chtěl sakra podívat, na ten Grain. Manpower. 10%. To je slušný. To je slušný national manpower. A my tady máme dost Grain. jo. Dobrá, tady teda ta armáda postupuje, tak to je krásný, s tímhle tam zautočíme. Tady bychom teda mohli open diplomacy, fabricate claim, unrevolved wealth, Filonit, oh, 1000. Cože, proč má získat 1000? The recent passing of jo, Ptolemaius Philadelphus Lagid vlastně jak zemřel, tak jeho bohatství se widespread interest among the court, bla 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 bla, on such claim it, bla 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 bla. No každopádně získá loyalitu, ale má velkou loyalitu, takže split it equal among claimants including the state, jasně, stát taky něco dostane. Tak a North Nubia, my můžeme claimovat jenom tohle? My nemůžeme claimovat evidentně, jo, ono to je jako součást? Jo, ono to je součást. Ne, to má označený celou kuš. Jsme porazili ty barbary. We have now claim, jasně, 1. října, dobře. Zapte je, děkuji. Tak, to jsme je tady. OK. To byla planina. Tady něco, je on tady staví training camp, OK. Proč máme minus 960? Proč máme plus 981? Minus 960, ale ukazuje to, že jsme v mínusu. OK. Naše flotilka. Já myslím, že bychom tady měli vybudovat jakýsi průplav. Abychom spojili tady Středozemní moře a Indii, abychom mohli vozit koření a podobné věci. A měli bychom pojmenovat Suezký? Třeba Suezký. Dobrá.
A co je tohle? To? National Tribesmen, ne, Enact Law, Popularity, Monthly War Exhaustion, Tyranny, Diplomatic Range, Enact Law, Cost, Siege, ok. Co já vím, tam jsou sami už jako shit technologie, teda upřímně. Takže prvního už dávno, už je prvního, vyhlaste válku, take tohle, Axum, on si povolává Axum k sobě, ok, tak to bude zajímavý. Jop, já jsem to nestihl, tak nic, tady zůstaňte už asi. Oni to vlastně nemůžou. Ne, tak... Save game zrovna. Tady zůstaňte, nemáte zbytečně ztráty. Jsem tam chtěl poslat pak tu 17, prvé tu 17 tisícovou, ale... Necháme to takhle. Tidy... Co jinak naše veža, cože? Cože kdo co? Nazdar Drizde, vítej. Co pak se stalo? Zase jo, něco na někoho spadlo. Jo, blbě postavený baráky, něco na někoho spadlo, zabilo to pár rodin a teď my to musíme tady řešit, to je... Ach jo. Vyplatit rodiny, přijdeme o 445 a on ztratí popularitu. Nebo uděláme tohle z to. Leonipus. Sedmý div světa. Čekaj, se ten... Jo, myslíš, jo, maják v Alexandreidě. Ok, podívám se. A... Archy Somatoflopluplemplus, tenhle ten parchant. No, myslím, že si tam dokážu představit někoho lepšího. Takže ho nechme ho zbičovat, máme 50% šanci, že ztratí lojalitu, 25%, že bude zraněn nebo že zemře. A tohle není ono. A samozřejmě ta hra stále vám neukáže, co se stalo a byl zraněn. Dobrá. Takže tak. Tady jsme přišli už o 3000 mužů, skoro 2300. Tady někde stavíme ten maják. Ale ten maják, to já nevím, hele, to se ukazuje nějak jakože... Nějakýma událostma, ne? Dlouho jsme nic neměli. To je v decisions. Tam už to není. Nevím, hele, fakt netuším, kde sledovat jako průběh toho. Nemám šajna, kde sledovat průběh. Už tak, už to dobíte, sakra. Mimochodem, já tady nemám pevnost. Hurá, dobito. Já tady nemám pevnost. Jsem neměl, ok. No, on neměl spíš, tak. Ty pojď sem spíš a ty pojď sem, tak. To bude docela rychlý, hele, ale uvidíme. Já jsem chtěl ještě v některých těch... koule nepodporuje mladé umělce. To seš odvážný. Mladý umělče. A ty tady žádná básnička nebyla, hele. Kde máš tu básničku? Tak. To je makaronie, co? Co chtějí? Gemstones. Ale on to nezabírá, to je zrada. Já myslím, že když to shiftem proklikám, takže bude postupně zabírat jeden za druhým a ne. Nezabírá. Tak jo, no.
únavu z války snížíme. Mě by zajímalo, proč prohrávám. Proč mám nízký war score. Jo, jakoby to je časem, ok. Čím vlastně díl ten obránce udržuje tu provincii, na kterou já mám claimy, tím menší, nebo tím jemu víc naskakuje war score a... Ovládání by si taky zasloužilo trošku optimalizaci. Vyšel nějaký patch, zase nějaký hotfix 1.03, ale něco malýho to bylo asi, nebo co. Dobrá, to jsme dobili. Tu provincii, hned jsme získali war score. To projedeme celý, hele, asi. Co se tady děje? My jsme bojovali. Je, on tady prošel Axum. Jsem si ani nevšiml. Tam není vidět ta armáda cizí. Z téhle vzdálenosti. Tady jo, tady už ne. Už je vidět jenom vaše. Zajímavé. Kam jdete? Olympijské hry. Nathan. Nathan. Oni jsou nelojální. Počkejte, ta armáda, ta nelojální armáda. Oni si dělají, co chtějí. Tak to jo. Tak to si dělejte, co chcete. Zajeli jsme nepřítele. Když se... Co? Zběhli všichni? Prchli, ulice se zaplnily rydou, demokracie se stala slabou, dnes tu máme vládu lidu, nepoznáme hlad a bídu, podleháme inflaci, politici usívají korupci, přišla do vlády nová generace, přichází století lidské degenerace. OK. What the fuck. Pojďme zvednout manpower, budeme válčit asi víc, takže... Peníze máme dobrý docela, nevím odkáď, ale máme. Stabilitu máme. Loyalitu. Projdeme všechno. Se nám jako nějak... nebrání. Jo, postaráme se o něj. I když 50 oratory by bylo taky fajn. Koule, měl bych to předělat? Ne, koule výprt. Nevím, jestli zrovna předělat, ale každopádně bych to někam vložil, založil, zapomenul na to a už si na to nikdy nevzpomněl. Frýžia tady ještě žije. Tady prochází přes poušť. Střetneme se někdy s jejich armádou? Já se už jdu připravit na hokej, ahoj. Tak se jdi připravovat. Doufám, že máš hokejku a puky. Hele, jestli tohle jako projedeme takhle.
Tak to bude docela nůďo. To bude docela nůďo tohle to teda. Kolik to má ten kuš? 40 kohort má někde schovaných. Nemá absolutně žádný peníze, takže... Dobrý. Na jednu kohortu ještě má. Ale je v mínusu. Aha, tak nemá ani na jednu kohortu. Dobrý. Armáda tady někde se bude schovávat. 40 kohort. Nemáme úplně jako... dost na to. Možná, uvidíme. Když to vezmeme postupně, tak jo. On se tady o něco... Jo, ona sama jde na to, tak to je v pohodě. A jo, a zatím asi barbaři, kde? Co, tady? Tady máme armádu, ne? Nějakou nemáme? A jo, to je přesně... Takže nemáme. Ha. Se musím podívat, když je to máme armády, protože Freeman Happiness, National Manpower, dáme oboje postupně. Ne. Takže 15 tisícová armáda zde, jasně, tahle sta útočí, jasně, tahle sta je tady, jasně, tahle sta je tady, dobře. Tahle sta je umístěná zde, ano, a tohle sta je ta neloyální armáda, to je všechno. Dobrá, to znamená, že my vybudujeme další armádu nějakou. A jak to uděláme? Uděláme to asi následovně. Kolik dáme mužů? 15 000 mužů? To by mohlo stačit. Dáme 5 kohort lučišníků. Pět kohort lehký pěchoty. Pět kohort velbloudů. Aby pro začátek mohlo stačit asi... Kolik je tam vůbec armáda? 9, 10 tisíc, ok. Pojďte dobít hlavní město. A my jdeme dál tady. Jasně, postupně se všichni spojíte v jednu armádu. Ale tady mají... Kult Tajche, no, co to je? Lightly, si znám... Máme kultisti tady zase. Hokej, ne zprávy. Umít a pak televizi na hokej. Ty musíš být na hokej umytej. The cult of fortune is banished. Zase jako se mi nechce úplně... tady vyhazovat kult štěstí. To mi přijde, že to bude přinášet smůlu asi, ne? A když zakážeme kult štěstí. Nebo štěstěny možná. Ale změní nám to dvě populace na Helenik. Ztratíme teda 300 peněz, ztratíme 100 religious, což je v pohodě. Ale dobrý, hele, vedeme válku teďka, takže si to budeme moct dovolit. Ok, tady nám zdrhli. Jo, tady je moc armád, to nevím, jestli porazíme. Z čeho to mají, jak to mají složený, to neuvidíme, co? My máme víc. Počkáme, až se uzamknou a vtrhneme tam, hele. Tak to bude zajímavý. Možná některý ty jejich armády, protože má tři armády, možná některý nebyly uzamknutý, takže se budou... Ne, všechny byly, ok, dobrá.
teď má problém, co dělat, neví. A my máme, oni mají šok, OK. Oh, těžkou jízdu má, těžkou pěchotu nějakou. To se divím, že nemá těžké pěchoty víc, když má to železo. Ale vedeme. Nevedeme. Prohráváme. Neprohráváme? Možná? Je to hodně těsné. Velmi těsné. Ale vypadá to, že máme navrch teďka už. S. Dobrá. Tak pojď, šup. Přišli jsme teda o značnou část armády. Jo, občanská válka. OK, takže jsme vyhráli. Přišli jsme o 14 000 mužů, on 15 300. Docela hnus. Zaberte tohle. Jo, tam jsme vyhráli taky. Dobrá, tak ty barbary tady musíme srovnat do latě. Všechno to spojte, přiřadíme novýho generála, novým generálem bude tento 28-letý lojální, velice lojální a lehce populární. Loyalty gain chance, sakra, on má... To je jako loyalty gain chance, to je jako šance na získání loyalty pro kohorty, myslím, že ne, podle toho obrázku teda aspoň. Ale má hezký tyhle ty věci, takže mu dáme tohle. Jak se jmenuje? Nathan Lighulet. Jo, to byl olympionik náš. A tvoje první úkol bude tady porazit barbary. Proti barbarům nasadíme phalanx, evidentně, protože barbaři mají šok a my chceme proti šoku něco. Pojďme tady barbary, teda ty žoldáky, trošku... Peace imminent. Jo. Protože oni nám, oni nebojujou... Jo, jsou tam žoldáci, no. Oni jakoby... My máme cíl zadaný, že jo? My máme zadaný cíl tuhle provincii dobít. A vzhledem k tomu, že oni neudělali žádnou akci, kterou by jakoby od tu provincii bojovali nebo tam něco dělali, tak hrozí automatický mír, protože se k ničemu nemají, že jo? Takže možná utrhneme ještě tuhle tu provincii, tohle město a skončíme to. Já nevím, totiž já nikdy nevím, jak dlouho to bude trvat. Jo, 1085 dnů, když uběhne 1085 dnů bez nějakého jakoby, bez toho, aniž by nějakým způsobem tam chtěli nebo něco dělali u toho válečného cílu, který jsme si zadali, a je plně okupován ten cíl, což je. Egypt získá provinci Nord-Nubia ve vynuceném cílu. Ale určitě nezískám tyhle další dvě provincie, protože ty nemám v cílech a v nárocích. Teď je otázka, těch 1085 dnů se počítá od té doby, kdy nebylo jakoby nějakým způsobem zápoleno o ten cíl, což nebylo dlouho. A tady to ukazuje současnost, že to bylo 7 dní. 7 dní jako z těch 1085 nebo 7. To je takový asi... nevím, jestli to teda dobít všechno. To nestihneme, co? Za... To je zrovna takový hezký tady. Především, že tam žodláci... Co? Oupidní? Jak oupidní? Co oupidní? Ta naše válka... Píše se tady... No od začátku války to být nemůže počítaný těch 1085 dní, protože jsou to 4 roky, no technicky v podstatě 3 roky a 4 měsíce, 5 měsíců. Což jsou 3065 krát 3, to je nějakých 900, co, 1008, to je víc. Takže
to být nemůže od začátku. Takže to je asi od teďka, co se tam počítá, těch 10, 11, 12, 13 a tak dále. To bude asi ono. Právě to stoupají ty dny. A to je právě, já si myslím, že to je těch 1085 dní, jakože jo. Ale nevím, jestli chci dobývat ještě tuhle provincii, anebo to necháme chvilku být teďka. Protože, ale jo, tak urveme ji ještě. Pojďme ji urvat. Ty barbaři mě začínají štvát. Kde jsou? Tady jsou. Tam je pevnost? Ne. Jsou žoldáci. Frýžia chce... To víš, že ne. Sorry, nestihli jsme odpovědět na vaši SMSku. Na váš papyrus. Zatoulal, holub se zatoulal někde. Dobijeme asi co nejvíc. Poražme to... To počítadlo je asi od posledního zápasení o ten Wargol. To bych chápal, ale... To... Počítadlo započlo, když se to tam objevilo, ta hláška. Tam bylo 3 dny, že jo, nebo 5 dní, nebo co tady, jak psal Apophis. Jenže o ten Wargol se nezápasilo už mnohem déle. Hanba guvernérovi, co se stalo? In the Mrs. Fellow season, one of the system governors held a vast and lavish party in his summer palace. Přežíral se a lidem se to nelíbí. Do prkínka. Ještě ztrácí lojalitu. Byla hostina, když lidé nemají moc co jíst a on si pořádá nějaké opulentní hostiny. A my buď to přijdeme, ne, on přijde o 200 peněz. Jo, a získáme sípku, hele, to je docela dobrý. A přijde lojalitu. Nebo budeme požádat jeho rezignaci, nebude guvernérem, přijde o vlk, on má přezdívku vlk. Přijde o mrtě loyalty, ale sníží to unrest a local tax. A je to možná dobrý způsob, jak ho zbavit guvernéra, aby nebyl guvernérem. A on je 9, on je docela dobrý guvernér. To je dobrý guvernér, ale on je guvernérem Horního Egypta. A, blíž. Počkej, tady tohle všeho. Tady. To je docela zásadní, ale... On není špatný, on má 9, ty krásu, to je dobrý, ale lojalita je naprta, klesá. Ne úplně zásadně, ale klesá. Není... Jak jako, že má lojální kohorty? Tam píšu, že má lojální kohorty. To je... To je jaký divný. Já ho tam nechám. Počkej, je... Není skorumpovaný, tak to je v pohodě. Já ho tam nechám. Víš, přijde o peníze. Přijde o 10 lojality, postavíme sípku v tom městě a jemu, to za pauzu, jeho podplatíme, tím pádem získá lojalitu. Tak, získá 5 korupce, ale to se mu sníží postupně. To je v pohodě, takže tady se teda dobývá. Dobrý. Technologie, já jsem chtěl přidat manpower. Co je tohle 100? Army morálka recovery, to je taky dobrý, ty krásu, tady jsou sami dobrý technologie teď. Tuhle sérii. Tuhle provincii ještě vezmeme.
To je samá poušť, to je docela hnusný ten kuš. Já musím ty armády držet při sobě, protože... Kdyby náhodou na nás zautočil, tak to bude... ošklivé. Jo. Dobijeme ty dvě města a půjdeme na něj.